Vítejte u dnešního videa. Dneska to bude pokračování v top produktech a budeme se zabývat tělovou kosmetikou. To znamená produkty, které jsem úplně nejvíc používala za loňský rok a jsou pro mě top. Takže pojďme na to. Co se týká sprchových gelů, tak mám pouze dva favority. A to je Dove Go Fresh. Je to varianta s okurkou a se zeleným čajem. Je to naprosto úžasný sprchový gel. Krásně hydratuje, krásně voní. Zanechávám opravdu pokožku krásně provoněnou, koupelnu provoněnou. Prostě já ho miluju. Já ho miluju, já si ho kupuju pořád dokola. Takže tohle je prostě pro mě naprostá nutnost, je to prostě pecka a doporučuji to všem vyzkoušet. Kdo se třeba i sprchujete ráno, tak to pro vás bude opravdu úžasná spruha a právě dodání úplně neskutečné energie do toho dne. Takže tohle je prostě pecka. Toto já můžu vonět, čichat celý den a toto mě nikdy neomrzí. Takže to je jeden dav. No a pak tady mám Baleu, to už jsem o tom taky mluvila, že to je pro mě úplně nejlepší zase sprchový gel od Balei, nebo on je teda sprchový olejový gel. Je takový olejčkový a je to prostě zase příjemná věc na tělo, krásně hydratuje. Nemám, co bych mu vytkla. Prostě je to taky pro mě taková stálice, stojí asi 34 korun a je prostě úplně super. Doporučuji taky zkusit. Mám tady i jedno klasické mýdlo, je taky od Dove. Tohle je varianta s okurkou. Já už jsem teda vyzkoušela všechny, tuším. Měla jsem i klasickou modrou variantu, tu používám asi úplně nejčastěji, pak mají nějaké nové varianty. Tohle je varianta osvěžující s okurkou. Kdo neznáte, doporučuji zkusit, koupíte asi za 20 korun a myslím si, že to je úplně skvělá věc. Dlouho to vydrží v koupelně, krásně hydratuje, i třeba na ruce, super, fakt super věc. A hlavně nádherná vůně okurková. To je taková energická vůně. Škoda, že se to přes tu kameru nedá přenést. Takže já jsem o tom kdysi mluvila, nemám moc ráda tělové mlíka, tělové krémy, mi to prostě většinou zdržuje. Já už se vždycky těším do postele za ten celý den, takže potřebuji něco hodně rychlého. Ale není to, znamená to, že samozřejmě nikdy nepoužiju tělový krém nebo tělový mlíko, to uvidíte za chvilku. Vyhledávám tělové oleje, které ještě můžu aplikovat na vlhkou pokožku nejlépe a pro mě je úplný top produkt tady ten Skin Zoo Soft od Avonu. Tělový olejíček, já už jsem vyzkoušela asi všechny varianty, oni mají myslím 3-4 a teď mám teda tady ten s jojobou a je skvělý, krásně voní, opravdu to, co potřebuju, to mi splňuje, takže spokojenost. Taková jemná příjemná vůně a taky jsem krásně voněla ještě ráno, je super. Budu vám znovu ukazovat B-Oil, protože ten taky občas používám na tělo. Což jsem teda říkala už v Paťové kosmetice, v top produktech, ale ukážu vám tady Nux, což je slavný zázračný olejček. Je skvělej, bezvadný, já ho používám i na vlasy, na konečky vlasů, používám ho na tělo, miluju tu vůni, je opravdu luxusní a strašně dlouho vám vydrží. Já mám tady ještě takový krásný balení s Eiffelovkou, Láska z Paříže, tak mám obsaný. No a stačí strašně malinka to. Já to ráda aplikuju třeba na šít, tady takhle tak se navoním a pak to prostě čichám celý den, takže skvělý. No pak používám samozřejmě kokosový olej, ten vám prostě ukážu, to je prostě klasika. Ten občas taky použiju na vlhké tělo. Ještě tělového mléka, tak myslím si, že hodně kvalitní značka je Nevo. Jsou tam minerály z Mrtvého moře a je tam strašně moc bylinek, je tam ilang-ilang, je tam vitamin E, můj oblíbený vitamin C, je tam avokádový olej, je tam heřmánek, opravdu výborné složení, takže proto jsem si to tady vykoupila. Myslím, že to byla nějaká sada s pilníčkem a ještě s olíčkem na nechty a koupila jsem to v nějakých takových těch stáncích, jak je třeba v Olympii, uprostřed Olympie nějaký stánek a nabízí tam kosmetiku. Měla jsem i už modrou variantu, to je myslím, že moře, vůně moře, tohoto je teda passion fruit, je ovocná záležitost, svěží, květinová. Takže to mě hodně voní. A hlavně to můžete použít i jako krém na ruce, což je tady napsaný Hand and Body. Takže toto je. Co se týká krému na ruce, tak tady mám ještě L'Occitane, tady takovou malou variantu kabelkové balení krému na ruce. A tohle je super věc. Mám to strašně dlouho, bylo to v nějaké sadě. Je to samozřejmě mamutské máslo. Stačí to strašně málo, nejste potom vůbec mastný, takže můžete se namazat a prakticky cokoliv dělat. Krásně to vyživí pokožku a ten pocit je úplně nádherný. Jako.
To se zase nedá přenést na tu kameru. Takže toto je taky moje oblíbená věc, kterou nosím hlavně v kabelce, protože to je malinkatý, pidi malinkatý. Teda krém na ruce Bio Heřmánek a Bio Jojoba. Je krásně hydratační, přitom není mastnej, koupíte ho v Rossmanovi, ale nevím, jestli se ještě vyrábí, protože ho mám já jsem ho už minulou koupila za 19 korun, takže možná to byla nějaká výprodej, takže netuším, jestli je ještě v nabídce, ale každopádně bude ještě něco novýho. No a pak tady mám úplně největší kasliku na světě, a to je Indulona. Mně se ji podařilo se na tady v takovým balení, v takovým retrobalení v Lidlu, byla nějaká limitka, limitovaná edice, takže jsem si to vzala. A je to promašťující ochranný krém, který je úplně univerzální, já to používám třeba občas na suché místa, kdekoliv na obličí, na těle, takže zase skvělá věc a hodně praktická záležitost. Mám hodně ráda olejčky do vany a soli do koupele, akorát já teda nejsem typ, abych si lehla do vany, já mám radši sprchu, mně to přijde takový i hygieničtější a prostě rychlý a osvěžující zároveň, ale samozřejmě i ta vana je jednou za čas skvělá. Prostě potřebujete vypnout a opravdu relaxovat, ale radši teda volím fakt sprchu. No, když jsem třeba neměla dítě, tak jsem si ji dávala častěji a ukážu vám věci, které teda strašně ráda používám, když už si tu vanu napustím. Takže je to samozřejmě meduňka, sůl do koupele. Je skvělá. A co je tady napsané? Meduňka je osvědčená rostlina s uklidňujícím účinkem, což je pravda. Umožní vám větší požitek z koupele. Navozuje příjemné uvolnění, proto je vhodná zejména před spaním. Přesně tak, toto můžu doporučit. Toto je sůl teda do koupele od Kanajpu, do půl kila. A úplně luxusní záležitost. Opravdu takhle voní meduňka. A když si to třeba občas takhle rozděláte a necháte někde v prostoru bez toho víčka, tak vám to krásně provoní tou meduňkou, ten prostor. No úplně nádhera. To víčko je vlastně odměrka. A tady mám ještě od Knajpu olejčky do vany. A doufám, že se teda všechny prodávají, nevím, možná už se třeba nějaký prodávat nebude, protože něco skupuju i, jsem kupovala třeba jako limitku. Mám tady mléčnou olejovou lázeň od Knajpu. Skvělá záležitost. Vždycky nádherně voní, aby jsem si nekoupila nic, co nevoní, takže to vám můžu říct na rovinu. No, toto je divoká růže a levandule. Vždycky se dá fakt pár kapek. Víte, že to strašně dlouho, většinou ten obsah vám to vydrží. 100 ml zhruba na 10 dávek. Záleží, kolik tam toho kápnete, kolik si dáváte vody. Pak tady je ještě výborná záležitost s meduňkou a s kozlíkem lékařským. Tady ta modrá. Olejová lázeň, taky vodná před spaním, krásně zase navodí tu atmosféru, uvolní. Tady mám ještě mandlový olejček, to je klasika. Mandlový olejček nádherně voní, příjemný, krásně zase uvolní. Najpě přírodní kosmetika z Německa, hodně kvalitní záležitost. Mám i sprchové gely, taky mám vyzkoušené, tak už jsem v nějakých videích ukazovala. Takže to by byly věci do koupele. Přesouváme se k antiperspirantům. Tam mám jenom jednoho zástupce, je to pro mě naprostý favorit. Je to Cien, kulička, senzitiv, pořád a pořád tady tu růžovou, protože tam mi nejvíc voní. Je hodně příjemná a opravdu na mě to účinkuje i v létě. A občas to ještě teda střídám se Six kuličkou z Marionaudu, ale tohle to je za mě prostě lepší. Fakt jako stojí pár korun a jo. Mám ještě odlakovač, ten ráda používám z Marionaudu. Přijde mi určitě lepší než od Cienu. Když máte nějaký opravdu hodně třpitky na nechtech, tak ten od Cienu mi to absolutně neodlakoval. A tady ten úplně v pohodě. Takže toto je Six odlakovač na nechty s mandlovou vůní. Je to 250 ml a nádherně to voní a koupíte v Marionaudu asi za 55 korun. Takže to můžu doporučit. To produká to letní vody, tak tady mám úplně mou nejoblíbenější toaletku a už jsem o tom taky mluvila ve videích Persi v Soleil od Avonu. Nádherně energická, svěží vůně, vzdušná, lehká, přenádherná, vydrží voně, ta je opravdu pro mě úplně úžasná. Je teda hlavně na léto, ale já ji prostě používám celoročně, protože mi dodá krásnou energii. Pak tady mám ještě od Versace, to je taky klasika, to musím táhnout z krabičky, protože jsem si to doobjednávala všechno. Takže mám tady Versace, Bright Crystal, to je taky úplná klasika. Ukazuje to hodně a hodně blogerek, youtuberek ve videích, takže za mě je to taky úplně skvělá. Vůně mám toto asi třetí balení. A vždycky si to objednávám úplně to největší balení, takže 90 ml.
No a prostě klasika, nádherná, zase svěží vůně, vzdušná, lehká, jemná. Co se týká ochrany na léto, na opalování, kde je ochranný faktor, já mám tady 30 od Bioderm Photoderm Bronze a je tohle pro mě, tohle je pro mě zase nejlepší opalovací spray. Taková střední ochrana, ideálně samozřejmě v moři, když je to na tyto podmínky u nás, tak volím trošku nižší ochranný faktor, ale Bioderma je fakt skvělá na opalování, takže to můžu doporučit. Takže toto a to už je snad úplně všechno. Takže to byl poslední produkt z této další série. Příští video bude zřejmě dekorativní kosmetika. Děkuju vám za pozornost, mějte se krásně a těším se u dalšího videa. Ahoj, čau.